to není moc vidět, ale pěkná chumelenice. Takže kdo je tady větší blázen do té Ameriky? Já nebo táta? Samozřejmě to myslím v uvozovkách. V uvozovkách to myslím, takže... Ale jo, vypadá to peckovně, myslím si, že to bude drsný. Táta je šťastný. A už se nám to blíží, nemůžu se dočkat. Že teďka mě čeká něco jiného. A pak ta Amerika. Takže se vám toho teďka pokusím nějak sestříhat a hodit tady do videa. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Tak se zatím mějte, zdravím vás všechny, doufám, že to natáčím teda. Je tady fakt kosa, začalo sněžit. Tyjo, nedávno, týden zpátky bylo vedro, bylo jak jaro. Fakt strašný vedro na slunku, svítilo sluníčko. Dneska nádherně, dneska je 22. února a teda počasí jak na jaře a doufá pecička, teploučko. Teď tyjo, kosa jako prase sněží, masakr. To je jak duben, jak aprílový počasí a přitom je února. Tak se to střídá, no nic, já už jsem tady doma. Nevím, jestli to jde slyšet, vidět. Tak se zatím mějte, zdravím vás a uvidíme se u dalšího videa. Čau.